Ahoj, vítám vás u dalšího videa pro server kámoška.cz. No a dnes se podíváme na takové barevné líčení v duchu color blockingu, které je zároveň i voděodolné a bude se určitě hodit na nějakou beach party a nebo třeba právě na pláž, pokud budete chtít za hvězdu a nalíčit se i tam. A vrháme se na to. Nejdřív naneseme BB cream, tohle je Vichy Idealia, který má ochranný faktor 25, takže už nemusím použít opalovací krém. No a BB cream krásně zapracuju do pleti nejdříve prsty, no a potom ještě kabuky štětcem. Oči budou úplně jednoduché a zvýrazníme pouze tyrkysovou linkou. Já použiju Color Tattoo, které perfektně drží a jsou voděodolné. Linku uděláme úplně klasicky na horním víčku, jak jste zvyklé, a můžeme udělat i malý ocásek. Jednoduché líčení očí doladíme oblíbenou voděodolnou řasenkou. A vrháme se na tváře. Tvářenka bude úplně přirozená, brosková se zlatým šimerem. No a rozhodně to s tvářenkou nepřehánějte, protože většinou tváře na sluníčku máme červené, takže jim dodáme jenom jemný nádech. Krémová tvářenka kvůli tomu, aby vydržela, protože pudrové jsou smívatelné vodou. No a pokud trpíte na opary, nezapomeňte na další krok, kterým je balzám Narty s vysokým ochranným faktorem, který dáme pod rtěnku. No a urtěnky si můžete vybrat buď to jemný oranžový nádech pomocí Color Whisper v odstínu 440. To je pro ty z vás, které se chtějí držet trošičku při zemi. No a nebo tady mám úplně zářivou neonku od firmy Milani v čísle 42, která se jmenuje Mandarina. A tohle je úplně barva, která každého praští do oka a bude perfektně ladit s opálenou pokožkou a nebo výraznými plavkami. Tak a máme hotovo. Jak se vám tehle výrazný barevný make-up líbí? Mějte se krásně. Ahoj!